Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak moc krásné odpoledne. Vážení posluchači, diváci, dnes je čtvrtek a je to takový sudý čtvrtek, dalo by se říci. To je tehdy, když mám já vysílání interakci v akci. Já musím hned vzít telefon. Já si myslím, že to volá Jirko Černohorský. Jirko, jsi to ty? Ahoj. Nebo... Ahoj, já tě moc zdravím. Já jsem ani nestačil ještě říci posluchačům, tak vydrž mi na telefonu chviličku. Jo, v pohodě. Ano, já jsem ještě ani nestačil přivítat, takže hezké odpoledne. Já jsem dnes pozval Jirku na čtvrt na šest, to volá úplně přesně, to jsem ani nečekal, aby nám něco řekl k té akci, která byla i teď je pořád na Facebooku, na videu. Prakticky nevím, o co jde, ale byl jsem na to upozorněn, že bych chtělo Jirku Černohorského vzít a aby to trochu objasnil. Já se vám budu snažit to tam pustit k tomu video, o co asi šlo, a Jirka už asi k tomu řekne ten zbytek, protože bude to nejlépe, když to řekne on, protože já o tom moc zatím nevím. Takže Jirko, prosím, zkus to nějak nadhodit, o co šlo. Byla to nějaká akce v nějaké galerii, že? A vyskyt se tam nějaký podivnej nápis, co se tě nelíbilo, tak si to tam šel jaksi trochu upravit. Je to tak? No, je to tak, ale ten počátek je úplně někde jinde. Tak prosím. A ten je důvod takový, že já už jsem to uvedl ve videu, před nějakýma 14 dníma mě volala pro mě neznámá paní, ano, která se mě nějak představila a mluvila o tom, že neví, na koho se má obrátit, že byla v jisté galerii DOCS v těch, ježišmarja, Holešovice, jo, no. Já prostě ty názvy v té Praze, v těch Holešovicích, že byla v téhle z té galerii. No na Priglu to nebylo, na Priglu ani na Čáře to nebylo, hele Jirko. Takže, že byla v téhle galerii a že tam viděla nápis, který, že neví, jestli tam bylo sráč, že teď neví přesně, že si ho nepamatuje a že neví, na koho se má obrátit. A že hledala na Facebooku, na internetu a že na YouTube objevila prostě video, kde jsem byl já, kde jsem hovořil a ona zhlídla další video a tak nějak nabyla prostě pocitu, že jediný člověk, který by s tím mohl pomoct, jsem vlastně já, že vlastně je vidět na těch videích prostě, že viděla i tu plachtu toho Koněva, že se prostě takových věcí jako nebojím a že ona prostě potřebovala poradit co s tím, protože ona, když se mnou mluvila do toho telefonu, tak byla úplně prostě vyřízená z toho. Ona nevěřila, že to tam četla. Jo? A mluvila o tom prostě, že jí to hluboce uráží, že to uráží její vlastně rodinu, jo. A já jsem teda řekl, kam dobře, kam podívejte se, já tenhle týden mám takovou a takovou práci, ale já se domluvím a pojedu za vámi a dáme si tam sraz ve středu. No takže jsme se tam šli podívat, já jsem se na to, jsem to uviděl. A ona říká, jaký z toho mám pocit. Já říkám, určitě stejný jako vy, kam já tohle znám. Já říkám, mě to povědomí. Protože to už proběhla jednou taková kauza tady právě o tomhle tom nápisu a o té rádoby umělecké skupiny Podebal. To jsou tři borci, nevím přesně jakýho věku, ale typuju mezi 50, 60 rokama, možná mladší, fakt nevím. Já jsem je nestudoval, ani nepotřebuju, protože jenom z toho, co tyhle lidi dělají, tak mě z nich je špatně prostě a nestojí u mě za to, abych se vůbec s nima nějak zaobíral. No každopádně, když jsem ten nápis uviděl, tak paní, budeme ji říkat, paní Johanka z Arku, tak paní Johanka prostě
mě řekla teda, že co s tím, jako, že to přece tady nemůže zůstat. Já říkám, nebojte se, nezůstane. Já už vím, co uděláme. A ona, a co? Já říkám, no přetřeme to. Ano. Prostě to přetřem, hotovo. A takhle jsme se domluvili. Na ten kort já jsem napsal, a to zase nevím prostě, jak bych tady tohle to pojal, ale napsal jsem status na Facebook, že potřebuju dva fyzicky zdatné muže, jo, prostě občany této země, vlastence. No Pavle, ku podivu, představ si, ohlas byl takový, že se nikdo nepřihlásil. No tak, jak, jako, kdyby to bylo anonymní a bylo třeba něco sdělit někde bez jména, že jo, ježíš, to by bylo velkohubejch, ale jinak nikdo, samozřejmě. To no, vždycky... tady jde Pavle o to, že on nikdo nevěděl, že jo, o co se jedná. No, i tak, jo, takže... i tak. To je prostě, pro mě je tohle to šílený. Takže, no. Ale jdeme dál. Takže já jsem potom následně zavolal pár přátelům, o kterých jsem věděl, že se takzvaně nebojí a jsou ochotní prostě do určitých věcí jakoby jít. A podařilo se mi to, že jsem teda sehnal dalšího člověka, který když nic jiného, tak to natočí. A to byla Dana. Jo, kamarádka Dana Kindlová. Ta nevěděla ovšem, co chci udělat, jo. Já jsem jí to neříkal do telefonu vůbec ne. Obeznámil jsem ji vlastně s tím až na místě. A že po ní budu chtít jenom to natočit a že pokud s tím nesouhlasí, takže já se nebudu zlobit, jo, že to případně tu asi odložím. A ona řekla, že ne, že to určitě natočí. A myslím si, že mě tam velice pomohla, protože v té galerii, kdy jsme tam přišli, tak, nebo takhle, já to ještě vezmu z toho konce, že vlastně jsem přišel do té galerie, jsme tam přišli podruhé, já jsem šel rekognoskovat ten terén a jak na potvoru tam byly dvě slečny a to kdybyste je viděli, jak dumali, jak mají ty plagátky prostě rozmístit na té nástěnce a uchytit těma magnetkama. To bylo něco neuvěřitelného. Jo, prostě oni se tvářili jak aranžérky nejvyššího stupně, jak kdyby, já nevím, měli dělat propagaci, nevím na co. Jo, přitom tam měli prdno dva obyčejný plagáty. Teď ta jedna slečna si tak stoupla, jo, ustoupila o ty 3 metry, teď ten... vysoce říkající pohled na tu nástěnku, ty ruce v bok. Prostě. Úplně to no. Vidím. Hele, to jsou ano, patrně jo, ty vysokoškolačky z toho genderu, víš, to jsou takový ty, ano. To jsou přesně ano, oni. Jo. Musí to být ta důstojnost, musí to se prostě. Ukázat, co, ano, že oni něco vytváří. Něco vytváří, samozřejmě, přesně tak to je ono. Ano. Takže já jsem napsal status, že ještě 15 minut, ono z toho nakonec bylo, myslím si, že 25, já už nevím, protože tam chodili dokola, tam zpátky, no něco neuvěřitelného, dva plagáty pověsit a to, co, nebo pověsit magnetkama, prostě tam si dělat, no neuvěřitelný. No takže následně jsem teda šel ven a poprosil jsem teda tu Danu, aby šla teda se mnou, teď jsem mi vysvětlil, co chceme udělat. A tě jenom přeruším, protože já mám možnost samozřejmě vysílat televizi a vysílám jasně. Právě to video teď, tu akci, kterou tam děláš. Takže kdyby lidi se chtěli kouknout, tak se může kouknout na to video, je to tam teď to, akorát. Ty jako tam je to vidět, jasně. Ano, no pokračuj. Tak, tam je vlastně ten první záběr a já jsem čekal, že jo, než ti lidi se tam naskáčou prostě, tak jsem nechal prostě jenom volně plynout to video tím pohledem na ten nápis, ano. Který prostě zněl. Ty to tam vidíš, tak to můžeš přečíst. Ano, ty to akorát teďko zabarvuješ, ale člověče, to je krásný. No, tyjo, tak počkej, tak já to musím kousek vrátit zpátky, já to hned udělám. Přečti si to je totiž úžasný. Já to přečtu, aby to bylo jasný. Jsem český srab, který čumil, když nakládali židy, hajlovali náckům, mávali komoušům a pak chtěl jistotu desetinásobku.
Nevím, co ty chtěl říct, si patrně asi v té kuponové privatizaci, ne? Když... Ano, to je přesně ono. No, to je tak. Prostě ono, ano. No. To by musel teďka... psát zase nějaký neskutečně vystudovaný člověk tohleto, to není normální. No to psala fakt. Ta skupina, to psali ti tři pitomci, no. Jo, ta skupina Podebal, říkám, to jsou tři chlapy ve věku, já nevím, 45, 50, fakt nevím. Já, to když si zadáš na internetu, kdo si zadá Podebal, tak tohle vědou tam ty obrázky. Mm-hmm. A oni tady už mají další takové věci. Dneska mě posílají lidi aktuálně CZ, jak na krk dětem dávají cedulky prostě, kde je zase nápis, jo, tady tohodlen z toho typu, když odváželi Židy, jo, tak jsme jim mávali a já nemusíte trpět, já budu trpět za vás, jo, a tohle dají chlapcovi a malé holce 10, 11 let na krk. Ano, ty určitě. A dělají z toho umělecký dílo. Ano, ano, ano. Pavle, tyhle lidi prostě jsou na přezdržku. No. To prostě je na přezdržku. Já jsem na prášky, když ty rádoby rodiče, protože to, já nevím, jak je nazvat, prostě rádoby rodiče, kteří jsou schopni vrazit malej tyčku s kartonem a na tom napsaný demise vlády, nebo hurá na Letnou s těmahle fotkama, a to jsou děcka 5, 6, 7, 8, 10 let, já tomu nerozumím. Prostě jak můžou do té politiky prostě takovýmhle způsobem zneužívat děti. To je zneužívání dětí. A tady tyhle si z toho udělali ještě biznis, tady tyhle parchanti. To je prostě nehorázný. Tohle, kde je ta morálka, kde to doprčit žijeme? To je strašný. A teď jsi četl to heslo a teď si představ, že já jsem... v tom videu potom je vidět, že se tam bavím s tím panem Leošem Válkou, o kterým jen tak mimochodem zjistil včera večer, jsem se seznámil s Karlem Světničkou, s kterým je seznámil Michal Svatoš, a Karel Světnička je z předsednictva politických vězňů. A tak jsme si pokecali a oni okamžitě, protože už tomu umí chodit, našli, co to je za partičku ta DOX, že to jsou STBáci, jo, kdo je platí, jaký nehorázný peníze, že dostali, z 2018 dostali od pražského magistrátu 10 milionů korun, jo, a další, a to jsou desítky milionů korun, co tady jdou do takového havlistického svinstva. To totiž není o ničem jiným, než o tom, jaký Havel je ikona a jaká ta doba je skvělá a kde si co si a demokracie a svoboda, jo, to je 89, no ať to žije. A prostě za peníze všech lidí tohoto státu, i ti, co samozřejmě nesouhlasí s takovýmhle odpornostma, tak oni si žijou, zadarmičko, z cizího, a ještě provokujou tímto způsobem lidi. Oni jsou ti, ne Zeman, ne tady tenhle náš prezident, ale oni jsou ti, kteří rozeštvávají tento národ. Tahle ta kavárenská sebranka, jo, protože když si přečteš něco takového, když jdeš do té galerie ve Volným, v té hale, v tom vstupu, doprčit, kde to čte naprosto každej, který o té skupině ví velký prd, co to je Podebal. Ano, jen tak zase pro informaci, právě teď je na obrazovce, kdo to je, co to je a co to je za lidi, jsou tam vyfocený, že vystavují v Opavě, jak sklízí prostě různý úspěchy. Ano. Samozřejmě to se tady píše, kruci, já už jsem z toho zblblej, na deníku CZ, samozřejmě, to je takový ten jejich čas, to je jejich... Jo. Takže tam jako, to je super, jo, to je členové umělecké skupiny Podebal. Umělecká skupina, ano. No tak... Ano, oni to mají na tričkách napsané všechno, no. Všechno. Ano, oni to nosili na tričkách. Ano. A ono je to i v Brně, je to ve Švandové kavárně, myslím si, že to je Alfa Pasáž. Je to tam prej 10 let.
10 let to tam je a lidi na to čumí, chodí, nikomu to nevadí, no to je neskutečný. No, no tak to tam dlouho nebude, aspoň no. Ne v tomhle znění. Jo, protože těžko se budu chovat jako hovado a vezmu dlažební kostku nebo něco a prostě jim to rozmlátím. Ne, já si z nich udělám prdel. Ano. A ono to k tomu dojde a možná budu mít následovníka, jak u Poněva, tak i v Brně se nade následovníka a udělá si z toho legraci po svým, protože tohle to hanobení doslova do písmene českého národa, rasy naši předků, prostě kteří bojovali proti fašismu, lidem, kteří pomáhali Židům, jo, a samozřejmě i proti politickým vězňům je tady tahle sračka napsaná. To prostě dehonestuje tyhle ty lidi. A s tím samozřejmě oni nemůžou souhlasit. A ne jak ten pan Leoš Válka se mě snažil namluvit, že prostě, že jsem to nepochopil, že to je v jednotném čísle a kde si co si. Ty lidi, kteří tam chodí, ty návštěvníci do prčic, ty se nezaobírají nad tím, jestli jednotný číslo nebo kdo je autor nebo co. Ty si to přečtou a prostě to vstáhnou na ten český národ. Tečka. Ano. A to je prostě nemyslitelný. A ten Kašpar Válku mě tam ještě bude vykládat, jak oni měli ten, že už byl soud, jo, že už, ano, to taky je na internetu. A že oni mají ty posudky a kde si, co si, no už úplně vidím tu odbornou komisi, která se tomu vyjadřovala. Úplně to vidím. No, takže já jsem udělal jednoduchou věc, prostě koupil jsem barvy za svý, jo, ano. A všechny ty věci. Hele, teď koukám, člověče, že tě tam někdo napad hned nějaký mladěch. No jasně, a to si představ, Pavle, že on, víš, co je na tom nejlepší? Ta jejich stupidita. A další člověče, tam zase jo, běží. Jo, oni tam byli dva, a aha. To je přesně ono, ty představ. A ten jeden, ten, oni mě oba dva znali. Ano. Oni věděli, kdo jsem. A teď si představ, ty jako, ber to tak, že seš tam ty, ano. A teďka vidíš někoho, koho znáš a víš, co dělá. Ano. A jak smýšlí. Ano. A přece už ti bude takzvaně zblikat ty kontrolky a říkat si, ty vole, co ten tady chce? Ano. Tady to není pro něho, tohle prostředí. Co tady chce? A už bych za ním chodil jako ocásek. Ale teď si představ, já jsem tam prošel jednou, po druhé, po třetí, po čtvrtý a pak jsem šel ještě k ním a ještě jsem se ptal jako blb, protože jsem nevěděl, že mě znají, to pak já to můžu předpokládat, že mě všichni tyhle paka znají. A já jsem se optal, jako, že víš, abych to jako trošičku zamaskoval, tu svou návštěvu, že jako, že bych chtěl sem dotáhnout skupinu dětí a jestli jsou nějaký slevy a jestli nějaký průvodce. Takhle jsem se s ním bavil. A teď si představ, takže já tam takhle říkám, 4x projdu, pak tam projdu s tyčkou, ano. Vrátím se bez tyčky ven, jo, pak teda dám ty tašky, protože já jsem vzal takový pytel s hadrama, co jsem měl. Ano, všechno tam je vidět. Dal jsem ty tašky, ona je teda nesla, ne, tam je položila a oni nereagovali. Mhm. Prostě, jo, já ti říkám, kdybych já věděl o někom, že ten člověk je takovej makovej a je proti tomu, co tam vystavuju, tak za ním už budu cupitat a budu. Ale jako... Řekněme, když jste tam takhle jako napadali, když jste tam barvil, ty, co jako měli nějaký průpovědky nebo nic, jenom tě prostě za tebe stokali. To tam je celkem mají slyšet, kdy no já oni to nemám tam pustěný říkaj, ten zvuk, to, samozřejmě. Jo, no jasně, tam je totiž to, že on, pane Černohorský, co to děláte? Ano. A to nemůžete dělat, nechte toho, a kde si, co si. A ten další taky, že mě to nedovolí a to, a říkám, a Dana tati, zavolejte policajty. A říkám, tak přesně, říkám, zavolej policajty, a ono mi je budem volat. A teď přišel ten druhý a ten zase mě napadl ze zadu, bouchnul mě do zad, ano. Chytil mě tu tyčku a chtěl mě prostě tu tyčku vytrhnout. No to jsem si samozřejmě od toho frotka nenechal, takže jsem se vohnal, jo, píchl jsem ho zřejmě asi do pupku, to já nevím. Každopádně odletěla od toho ten váleček s červenou barvou. Ano, to bylo vidět, ano. Takže tam pošpinil tu zeď a to já jsem nechtěl, to já jsem nechtěl nic, já jsem si tam dal tu hadru, abych nepošplíchal tohle, ano. A jenom přetřel ten nápis, jo, abych nic nepoškodil. Takže to jde na vrub jim, jo, prostě on se mnou pral, on mě napadl, jeho problém, jo, ano. Tečka. A tak on říká, já zavolám policajty, já říkám, zavolejte, už je to hotový.
No jako, to je zajímavý. No a pak tam přišel pan ředitel, pan Leoš Válka, pak tam přišel ještě další člověk, který byl strašně důležitý, že mě nikam nepustí. Říkám, klid. Říkám, policajti jsou zavolaní, já si tady sednu, já si na ně počkám, já podám to vysvětlení, já vám nikam utíkat nebudu. Tam bych utíkal, tak říkám, tak mě nechce tady být, já si sednu a točte si to, co chcete. No a přišel tam ten ředitel a začal se mnou vybavovat, že jsem to nepochopil a kde si, co si a že to není mířený proti tomuto národu, ale že je to vlastně to heslo toho těch autorů. No a já se ho tam ptám, říkám, vy jste autor? Říkám, tohle je vaše krédo. A on normálně řekl, on řekl, jo, to je moje krédo. Já říkám, výborně, tak pokud je to vaše krédo, tak si to dejte doma na hajzl a nevystavujte to laskavě tady venku, prostě kde to může kdekoliv vidět. Na to není nikdo zvědavý. Jo? Ano, ano, ano. No prostě tento čin, Pavle, jsem udělal jen prostě z jednoho prostého, nebo ze dvou důvodů, taky jsem to řekl ve videu. Za prvé, že znám už dneska takové lidi, jako je Jirka Wolf, který seděl 9,5 let v těžkém kriminále, jo, a užil si svoje naprostou většinu lidí bývalého Československa a dneska České republiky naprosto něco nepředstavitelného. To stejný Michal Drábik, člověk, který prožil v kriminálech 12 let, jo, a já tyhle lidi znám, známe jich povídání a tomu se nedá uvěřit, co oni si zažívali a prožívali za toho socana. Jo, to jsou prostě špatné věci a na to se nesmí zapomínat a musí se o tom mluvit. Ano. Že i ta doba samozřejmě byla špatná v lečenc a že prostě tohle nešlo. Ano, ale zase, lidi znám, zase je třeba mluvit o tom, o tamté době, co bylo špatný, co bylo dobrý, ale i o dnešní době. Nejenom, co je dobrý, ale no, co ale je špatný. A to je to, co oni odmítají úplně, že? Ano, oni odmítají ano. Naprosto porovnávat. Tenkrát to bylo jenom špatný, dneska to je jenom dobrý. No a když ty něco takového řekneš, no tak oni tě prostě budou přímo napadat, ty to vidíš, ale to jsou ty mladí frackové, který prostě si to nemůžou pamatovat tu dobu. Od koho to mají v té hlavě? Od koho to mají v té hlavě? Škola. No, škola, učitele. Tak a jsme u toho. No. Přesně tak. Dobrý, pokračuj. Tady tohle to genderový vyučování. Pokračuj ještě dál, já to tady pořád to video běží, kdo byste se na to chtěli kouknout, tak to teď běží na tom u nás na televizi. No, takže. Teď. No, povídej dál, jak to teda dopadlo, no, takže dál, takže si tam počkal, on tě to tam vysvětloval, ano, ty jsi tam čekal. Ano, ano, on mě vysvětloval a teď já říkám, já jsem to udělal proto, že znám tyhle lidi. A znám lidi, co už mě třeba psali, jo, jak prostě jejich, když jsem se zastával Koněva, jo, nebo spíš teda ne přímo Koněva, ale prostě památky těch hrdinů, kterým děčíme za naše životy a naši zem, jo. Takže mě ty lidi psali, jak prostě jejich rodiny, jo, taky odvlekli tatínka, tenkrát vlastně jejich do koncentráku, protože pomáhali Židům. Jo? Že si pamatují, že prostě pomáhali partizánům a těmhle s těm lidem, kteří bojovali za naši zem a byli odvlečeni a byli zastřeleni. Mm-hmm. A tady toto někdo napíše, takovouhle sračku neskutečnou, to je prostě neuvěřitelný. Takže to byl první důvod, proč jsem to udělal, protože ať on vykládá, co chce ten Válka, tak prostě lidé se to dotýká. Hluboce se jich to dotýká. A já jsem nežil pro Boha, nebojoval v žádným odboju a v těchto věcech. Ale prostě jsem český srab. No tak prostě ne. Prostě ano. Ne. Ano. Mě se tohle hlubně to vadí a prostě takhle nikdo nebude psát o Češích. Protože to se zapomíná těch 360 tisíc mrtvejch. To nikdo nebude řešit. A jen tak mimochodem, nezemřel náhodou teďka 3.3. v roce 94 Karel Kryl? Mm-hmm. Ticho po pěšině. Nic, žádná připomínka. Ale bude se tady zveličovat šmejdy, kteří prostě byli v jakémkoliv národu. Všichni, každý národ má svoje dobré a špatné a stinné stránky, ale u nás v České republice ta takováhle banda stupidních hovat, tohle budou zveličovat? No prostě nebudou. A to bylo ta druhá věc, co jsem chtěl vytvořit opět, a to je ten příklad. Že protiž to můžu udělat já,
A prostě tak nechápu, proč to nemůže udělat kdokoliv jiný. Ano, přesně tak. A jak bylo vidět, tam já to pustím ještě jednou, potom z kraje, úplně v klídku, úplně v pohodě si tam přišel. Na někoho si nekoukal nalevo, napravo, jestli se něco děje nebo neděje. Ano. Prostě jsi to udělal. Jo, tady to ještě jednou pouštím znova, jak to tam je. Prostě natáhl jsi si tam nějaký hadr na zem, abys to tam nezašpinil. Úplně v pohodě, bez nějakého zaváhání, to se mi na tom hrozně líbí. Paráda, takhle to má být, takhle to skutečně může udělat každý. A vidíte, že to jde, že to skutečně lze, když je to takto do očí bící nesmysl, který tam... A toho je mnohem víc, jo? Toho je všude mnohem víc. Ne? Ano, no? Ano. No, tak dobře, tak pokračuj. No, ano, takže jsi to udělal, ten příklad je jasný, ano, teď je to tam vidět, jak to tam krásně natíráš bez problému, jak tě tam přišli napadnout. No a tadyhle ty mladější, kteří z toho ještě měli srandu, jsem koukal, no, tak já nevím, jestli... Ale jestli ať to, mají... Oni to dělají, oni tě prostě přišli napadnout s úsměvem tě tam, tak to... To co znamená, jako... že jo, kdyby to bylo nějak, rozumíš, kdyby to bylo nějak jako přesvědčení nebo něco, tak přece bude takový naštvaný, no ten, něco... A ten blondáček, úsměvem... ten byl docela naštvaný. Jo, tak to jsem neviděl, ale viděl jsem toho fousatýho... Ten tam je v tom záběru taky. Aha. No a tady tenhle ten vousatej, ten no. Potom, protože přijela policie, že jo... A teďka tam došlo k takový malé, dejme tomu, výměně názoru. On to chtěl po mně vypnout, já říkám, tak já to vypnu. A on mě to už držel, tu tyčku. A překrýval mě ten mobil, ten policista. Já říkám, tak to puste, ať to můžu vypnout. Aha. A on vy to puste. A teď jsme se tam dohadovali jak bábí na tržišti. Nakonec jsem to teda položil, pak jsem to teda vypl. Ale to bylo tak asi jediný, co by se, dejme tomu, mohlo té policii vypnout. Jinak já jsem opravdu neměl problém s policií opět. Všechno proběhlo slušně, žádný pouta, nic, prostě řekli pane Černovský, co nám to zase děláte, jo, tam posaďte se, tam jsem se tam posadil, počkal jsem si, jak v čekárně, že tam byli lidi přede mnou, že jo, no a pak se to sepsalo, že jsou tam nějaké možnosti, on mě řekl, že si využiju možnost toho, že když budu teda jakoby obžalován, že je tam možnost prostě s tím zástupcem státu prostě dohodnout to, že uhradím případně škodu a tak dále. A já jsem řekl, že to nevylučuju tu možnost, ale samozřejmě po dohodě, pokud galerie prostě nebude ten nápis tam instalovat, no tak potom já nebudu mít problém. Ano. Jo? Ale pokud to tam budou, tak já nic hradit nebudu. A prostě já jsem odhodlán jít prostě do toho soudního sporu a to z jednoho prostého důvodu. A to je pošlapání naší státnosti, rozstříhání prezidentské standardy České republiky. Ano. A já prostě s tím prostě chci jít k soudu, jo, pokud, říkám se s něma, nedomluvím, že tohodlen z toho zanechají, jakože toho nenechají tyhle hovada, tak prostě ať se to medializuje. Ať konečně lidi vědí, že prostě není možný k tomu držet hubu. To jsou ti sami, kteří to udělali právě, kteří sundali tu standardu ne, a to? Ne. No. To byla nějaká banda, si říkají Stohoven. Jo, Stohoven, jo, jasně. A tohle je druhá odnož debilů, prostě podebal, jo? Prostě, kteří to mají fakt za prachy, to dělají za peníze. Jo, to není nic možného. A potom ještě, jo, tam je taková dobrá věc, že ten pan Leoš Válka, ten provozovatel, ředitel té galerie, že tady prošlo spousty jeho známých přátel a kde si, co si, a že nikoho se to nedotýkalo. Já říkám, no jasně, pokud všichni uctívají Havla, tak aby se jej to dotýkalo. Jasně, samozřejmě. Jo? Ano, prostě... to je opravdu výmluva, jo? Jako všichni jejich přátelé, kteří samozřejmě s tím souhlasí, tak těch se to dotýká, no samozřejmě, že ne. To je neskutečná výmluva, když to něco to někdo řekne. To člověk musí zůstat takto čumět na ně, říct si, opravdu to myslíte vážně, nebo si děláte srandu. Fakt to jako nechápeš. No dobrý, pokračuj dál, jak to teda bylo. No tak ono už víceméně pak už nebylo, co? Takže tady po tomhle z tom, kdy takzvaně
přišla ta policejní hlídka, tam jsem se legitimoval, protože já jsem věděl, že přijdou, takže jsem měl u sebe ten občanský průkaz, jo. Který mít nemusíš samozřejmě, no. To samozřejmě, ale já jsem říkal, já jsem s tím počítal, věděl jsem, do čeho jdu a co se stane prostě, jo. Tam, tam ta pravděpodobnost, že by si toho nikdo nevšiml a my jsme v klidu odešli, byla naprosto minimální, protože tam je chodba, kde chodí právě do toho zázemí, kde oni mají ty kanceláře a tak dále, takže tam je čirej ruch, takže to, že se to podařilo, je fakticky jako, já se chci pochválit, je to slušný výkon, jako jo, ano, a je to i tím, že teda opravdu, a tady bych rád zmínil tu Danu, která se fakticky jako toho nezalekla, jo, protože i když a i to mohlo dělat jakoby problémy, protože on tam začal, že je na spolupas a tohle, říkám, není, tohle byla můj čin, já jsem to, ona to natáčila, říkám, no, protože se mi to vrazil do ruky, říkám, tečka, říkám, to je moje akce, já to vymyslel, já jsem si to nakoupil, já to připravil a já to donesl, hotovo, jo, takže já jsem za Danu moc rád, protože ona mě tam srdce doslova bránila taky, protože kdyby tam opravdu byla, tak si myslím, že by se na mě vrhli oba dva a ten čin bych nedokonal a nebylo by tam to naše krásné vlastenecké umělecké dílo, jak jsem ho pojmenoval, Naše barvy. Ano, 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 přesně tak. To je umělecký dílo konečně. Je, ano. To vypadá moc. Ano, to je opravdu dobrý. To se tam hodí dokonce i do té galerie. Já to by tam měli nechat. Já jsem napsal do jednoho příspěvku, že teďka můžou o sobě říkat, že jsou takovou malou národní galerii. Ano, ano. A oni, ale samozřejmě to tam dlouho nevydrží a oni to ty šmedi obnoví. Oni nazvali spolupachatelku jako jí, nebo jak chtěli jí nazvat? No, jako jeden by tam chtěl jako označit, ale policie ne, jo, ta jako ne. A vím od Dany, že potom ještě došlo k dalšímu konfliktu, protože jeden, myslím si, že ten vousatej Pikot, jo, který není z České republiky, je to nějaký cizinec, který prostě sem přijel a tady žije a pracuje, aby držel hubu a choval se tak, jak já bych se choval kdekoliv v zahraničí. Teď to bude znít špatně třeba trošku, ale já se venku chovám úplně jinak, ne úplně jinak, ale chovám se tam slušněji a uctivěji, než tady u sebe doma, jo, protože to, co si dovolím tady, si nedovolím pro Boha venku, že jo. Tam nejsem doma a tam jsem v cizí zemi a já jsem tam hostem, tečka, jo. Takže prostě tady, kdybych já byl prostě někdo takový cizinec, tak prostě vůbec něco takového, co ten tam na mě zkoušel, držel hubu a budu ticho šlapat po pěšině, tečka. No jasně. Vlastně říkám, policajti mě potom propustili, já jsem ještě jel autem, natočil jsem další video. A jo, a ještě k tomu, ten k tomu konfliktu s tou Danou prý, tak ten nějaký ten mladý jeden z nich, který šel normálně s nima, a začal se fotit, že ona to strká do auta, kde si to ty, jo. A došlo tam i na nějaký ty osobní urážky a byla tam i u toho právě policie, takže i Dana bude předvolaná jakoby na tu policii, bude vypovídat. Ale říkám, já jsem tam Daně říkal, jsme se domluvili na tom, co je, že je to já, moje akce a tak dále. A že vlastně víceméně nemá nic společného, akorát teda to natočila. Ale to je důkazní materiál pro policii, že jo. Víš, co je fantastický, když ty vlastně překrýváš nějaký jakoby jejich čin, podle mě to je čin hanobení národa, že jo, hanobení lidstva. A ty když ho napravuješ, tak jsi za to odsouzený ty, jo? Nebo jsi odsouzený, nejsi asi odsouzený, no, ale prostě. Je tam trestný čin poškozování cizí věci, jo. Já jsem se tomu odmítl vyjádřit, já jsem využil práva, svého práva nevypovídat a samozřejmě budu čekat na reakci, co oni vykoumají, do jaké výši prostě oni určili tu škodu, jo, že tam prostě budou muset trhat ty písmenka ze žebříku a znovu to přemalovat bílou barvou, tak to budou asi těžký miliony, nevím. No, určitě, no, samozřejmě. Takže já si počkám na vyčíslení té škody, vlastně jak se k tomu postaví potom státní zástupce, co se tam bude odehrávat, no a podle toho se zařídíme.
Ale já tady teď koukám na ten na Facebook. Teď se tam rozjelo ohromně komentářů, asi lidi taky sledujou a píšou tam k tomu. A koukám, že teď, kdyby si býval řekl, že by sehnal ochranku, že by s tebou šli, kolik lidí tady najednou se hlásí, že by prostě šlo do toho. Představ si to, člověče. Já jsem ty komentáře tam taky četl, jenže to je to, co se bavíme, Pavle. Co se týče propagace a těchto věcí, každý ten člověk je propagace. Každý z nich je propagace. A pokud nejsou schopni prostě nějak pojmout to, že je tady pár lidí, kteří jsou aktivní a že jestli chci teda něco vědět, co se děje, tak prostě na těch pět minut prostě, jo, kliknu na Zdenka Fitru, kliknu na Ivánku Schneiderovou, kliknu na toho Černohorskýho prostě, jo, na toho Hampla a dozvím se, co se chystá, co se připravuje, kde se koná. A sdílím to. Jenom, a to je ta informovanost. Jenom ještě moment. Nevolejte mi prosím teďko na telefon, protože to pořád se někdo snaží dovolat, protože tu mám právě Jirku Černohorskýho, ano, který je přímo ve vysílání. Takže pokud chcete, tak můžete na Skype, tam se dovoláte, svcs.vysílání. Ano, ještě Jirka to bude ještě nějakou dobu, já nevím, 10 minut, možná 4 hodinky, ještě si popovídáme možná o něčem jiným. Jirko, jestli ještě vydržíš, je to možné? Jo, tak 4 hodinky můžu ještě. Dobře. Já jsem chtěl právě, aby tato událost, která proběhla. Jirko, kdy? Tato událost proběhla kdy? Včera? To je ze včerejška. Včera, ano. Ale chystali jsme se na to vlastně, dá se říct, 14 dní, ale že člověk má tu práci, prostě nemůže se věnovat tomu vlastenectví, jak by chtěl, tak prostě se musel se přizpůsobit tu práci, se musel přizpůsobit tomu, abych tohle mohl vyvést, jo, protože nemůže prostě zasahovat tahle činnost tak, abych poškozoval zaměstnavatele, že jo, to prostě nejde, jo. Mm-hmm. Takže tady si musím vzít dovolenou a to, co už si s ním udělám, to volno, to je můj problém, že jo. No jasně, já to takže, rozumím. No, takže tak, no. Druhá strana má tu výhodu, že je přímo zaměstnaná u těchto propagandistických... Tam jsou neziskový organizace. Ano, takže ty nemusí si nějak, aby dělali takovéto věci proti národu, dalo by se říci, že jo. Tak ty si na to nemusí brát volno. Ani si nemusí kupovat za vlastní... Nemusí kupovat barvičky. Naopak dostanou to štědře zaplacený a pak vyplodí takovejto nesmysl. No, vida. To je prostě ta svoboda a ta rovnost těch šancí a všeho možného. To je ta rovnost, jo. No, to je pěkné. No, ale jako... myslím si, že ty barvy, ta modrá a červená, je krásná, že se podařila vybrat a namíchat ta správná modrá a červená. To úplně, myslím. Úplně perfektně. Teď to teprve vypadá úplně nádherně, přesně. Já nevím, jak se to mohlo, ty máš nějaký umělecký sklon, Jirko, ne? Protože... Ano, já mám umělecký cítění, to je ano, prostě vidět. Protože to je úplně bomba, to je, jak to vypadá teď. Hlavně, že tam není vidět pod tím ty text, ale je vidět, že tam něco bylo napsáno, ale není no, vidět co, no to nemá chybu, ale to je fakt pěkný, člověče, tohleto. No, já bych to tam nechal jako dílo. No podívej, jako tohle je naše, to je vlastně... druhý umělecké dílo, co jsme vytvořili, vlastenecký, to první jsem vytvořil s Martinem Mojmírem u Kafkova muzea, kde jsou ti dva močící panáci, kde močí na tu Českou republiku, jo. Aha. Ten Milan Černý, jak on dělá tady tyhle kontroverzní dálky, pro mě prostě v obyčejný prasárny, ano. Tak tam je prostě dva močící, jo, jak jim ten penis se zvedá nahoru dolů a oni močí na tu mapu České republiky, ano, jo. Ano, povídej. Počkej, to je nebo mě? Ne, to je ke mně, povídej, já takhle vezmu Davida do vysílání, ale zatím povídej ty samozřejmě. No, takže tam jsme to udělali, tam to dílo jsme přejmenovali, my také, jo, a já jsem dal na krk těm pandulákům, jednomu jsem dal slovenskou vlajku a jednomu jsem dal našu československou vlajku. Je. A do té vody jsem položil vlajku Evropské unie, jo. Takže my jsme to umělecké dílo recesistické nazvali my také, jo. Ano, jak dlouho to vydrželo? Je to jasný.
No vydrželo to, jako ku podivu, jako mě, nám se líbilo s Martinem, že tak půl hodinky, ano. Jo, než to tam přišel někdo udat zase a nějaký ten naštvaný, jo, tam co tam je, nevím, z té restaurace nebo z té galerie, prostě tam přišel a tu vlajku ho tam vzal, ale to na krku to tam nechal, ale tu vlajku prostě tu Evropské unie ho tam vytáhl, takže mě potom napadl, že uděláme takový upgrade tohodle, z toho díla. A já si nechám vyrobit žlutý plechový hvězdičky, jo, ano. A tu vodu obarví modrou skalicí. A to už chlapec nepobere. to je pravda, to je pravda. Je škoda, že já to nevím, kdeže to je, to, jak se to jmenuje, je to dílo toho černého. To je jak je kampa. Abych to našel na internetu, určitě to někde bude, ale jak se to jmenuje, víš? Když tam zadáš močící sousoší, tak ti to vyjede. Určitě, 100%. Jo. Sousoší. Dobře. Hele, jestli tady ještě teda chvíličku vydržíš, byl bych rád. Sousoší, já jsem se silnýho. Já to tam budu zkusit ukázat. Mezitím je tady ještě David. Davide, prosím si ve vysílání, můžeš mluvit, ahoj. Zdravím Pavle, zdravím pana Černohorského, zdravím. Ahoj Davide. A samozřejmě zdravím všichni posluchače Svobodného vysílače. Pardon. Jsem rád, že se nedou lidi jako vy, pane Černohorský, kteří se nenechají všechno líbit a že to vrací. Stejným uměleckým dojmem, jak on to vrací nám, že dávají najevo tu svoji nadřazenost a jakoby nedotknutelnost takzvanou, že oni jsou asi jiní, jiná rasa, anebo si myslí, že konvirus je nebude mít, na ně nepůjde a tak dále, to ne. Ale máte pravdu, musíme se bránit všemi možnými prostředky. Přesně je to tak. To, co nám dovolí ustavat, na to máme právo a to nám nemůže nikdo vzít. To sice jo, nicméně, jak jsem zjistil, tak jako u soudu. Ale soudy, pozor, ústava a české soudy jsou naprosto trošičku jinak, nebo takhle bych to řekl, ten zákona a soudící moc je trošičku, no, ne, já to nechci rozebírat, to nemá smysl, myslím, Pavlíku, že bychom tady zase zavřeli někam jinam. Já jsem chtěl kvůli něčemu jinačímu, takže nevím, jestli můžu, nebo může trošičku téma změnit, nebo jestli... Samozřejmě, že můžeš, Jirka tu je, Jirka se určitě vyjádří, protože problému. Tohle to bylo opravdu docela zajímavé. Já se teď snažím, už jsem tady něco našel, ty močící sousoší, já to tam mezi tím dám, ty, kdo se díváte na televizi, tak to uvidíte. Já o tom ani nevěděl, helejte, to je paráda teda, no. Dobře, Jirko, nebo Davide, povídej, kvůli čemu voláš. Takže já bych si za pana Černohorského, co říká vlastně na aktuální situaci, konvirus řešit nebudeme, protože já už jsem to řekl, jsem to řešil, dával jsem příspěvky a tak dále, povolil mě, konvirus prostě taková kouřová zóna, která prostě bude sloužit k zastrašení lidí. Jestli, Pavlíko, děje se, ve Francii byly velké protesty, jo, ne jenom žluté, ty už upadaly, ale byla ta Macronová reforma, a díky konviru žádné protesty nebudou. Protože no nejsou zakázaný všechno, samozřejmě. Všechno. Ano, všimáš si toho, jak to všichni krásně, využívají? Krásně využitý, přesně tak, a je hotovo. Je po starostech. Ale pak on to schválí a pak řekne, ale nikdo neprotestoval přece, no když to zakázal, že? Ale to nevadí. No, no jasně. Ale mimochodem, je fakt, že teď také, jak je v tom Novém Městě na Moravě, ten nějaký ty zaský, tak je to bez lidí. Tak je to bez lidí, oni to vypadá to teda velmi, velmi zajímavě. Ale budiš, ale na druhé straně, dnes se prý dozvěděli fanoušci fotbalu, že Sparta Slavie, nebo co má být někde nějaký zápas taky v Praze, tak to s lidma bude, to je v pohodě. Jo? Takže no, tam se totiž jedná o to, že do toho Nového Města. No. Tam se chystali opravdu desetitisíce a desetitisíce fanoušků z celého světa. Jo? Proto si myslím, že to rozhodnutí asi trošku o něčem jiným než Sparta Slavie, protože na Spartu Slavie určitě nepřijdou ty fosy. Ale tam říkali, že to jako je tam, kde se sejde masa lidí a to určitě tam bude taky, že jo? Tam jo, bude... to jako určitě. No. To jako, když si vezmeš tu odpovědnost těch lidí jako vysokoškolský profesor, ty vole, on přijede z Udine,
A místo toho, aby teda, když ví, teda, že je tam tady tohle riziko, tak aby šel případně si nechat, já nevím, odbrat tu krev a tohle, to, no je, on jde vyučovat, on jde do menzy, on se jde procházet, on to je neuvěřitelný. No. A to je vysokoškolský profesor, ty vole. Neřeknu to Američanka, jo, prostě, co si budeme vykládat, jo, Bůh ví, co já vím, odkaď to bylo, prostě, Černoška prostě bydla v hotelu, no tak jo, dobře, nemá diplom, nechápe spoustu souvislostí. Ale vysokoškolský profesor, to teda promiň. Ale ne, opravdu to vím zrovna, co to byla. Ona je Američanka, bydlí v Praze nebo někde tady v Čechách a studuje v Itálii. Jo, tak to teda by mi fakt zajímalo, co to znamená tohleto. To jsou ty multikulty. To je další věc. Jo, tak to fakt už vůbec nechá. To jako denně dojíždí do té Itálie nebo vítá, nebo co to je toto? Rozumíš tomu? Co to je za generace, co to je za lidi, tohleto, fakt nechápu. No. Ty nechápeš, že v Praze levnější bydlení než v Itálii, třeba v Římě. No, no říkám, to se vyplatí prostě. To se vyplatí tam denně lítat. To se vyplatí. No. Ne, bože můj. Já jsem chtěl, pravím Pavlíku, že skáču do řeči, výjimečně já to vě, je to jako. Já jsem chtěl spíš zeptat se, co říká samozřejmě pan Černohorský na tu situaci v Řecku a s Tureckem, protože vlastně ano, tam ano. Hrozí. Velice vlastně vyprovokování a Turecko se velice snaží, jo, vlastně, jak se říká, natáčí, posílají děti, jako chlapi s dětskama do jako do první linie, že děti jako dávají jako štít. Ano, ano. No, já jsem viděl jsem. No, já povídej, akorát já musím upozornit, že jsem ještě přibral do hovoru Petra Lufta, jo, Petře, slyšíme se? No, slyšíme se. Výborně, takže David, Petr Luft, Jirka je tam. Tak Jirko, povídej teďko, ano. Tak zdravím pana Petra. Každopádně, já jsem viděl už několik videí, co se týče těch hranic s Řeckem, s Tureckem a jsou tam videa, kdy prostě normálně chlap vezme malou holčičku, teďka s ňou jde, tam je ohniště, jako není tam oheň, ale prostě je tam ten kous, ten dým a on tu holčičku dává na ten dým prostě, aby ji rozplakal, jo, aby ten dým išel do očiček, jo, to je prostě neuvěřitelný. A pak samozřejmě s ňou běží a teď tam ten fotoreportér, prostě ty záběry, to jsou takový, to je lidský odpad. To je lidská verbež, odpad, to prostě nemá s lidskou rasou nic společného, jenom protože to vypadá jako člověk, ještě neznamená, že to je člověk. Ano, to je tak. Odpad, to je normální odpad a to, co se tam děje, tak to si můžou dát za vinu všechny tady tyhle blízaný paka z Refugees Welcome, všichni tady tyhle neziskové organizace, které pomáhají rádoby uprchlíkům, protože všechno zadarmo, přijďte sem, my vám všechno dáme, všechno ukážeme, všechno vám dáme, poskytneme, tady se budete mít výborně, český jazyk není problém a blá, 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 takový nesmysl. Tohle jede po celé Evropě a dneska se někdo diví tomu, co se děje na těch hranicích. Řekové totiž my, a Řekové, to je naprosto diametrálně odlišná povaha. Mm-hmm. Řekové, já do Řecka jsem jezdil za dcerkou, jezdím tam, oni jsou rodinný typy. To si nedovede nikdo představit tu rodinnou sounáležitost, to spjatí té rodiny, kdy oni se každý ráno společně snídaně, tam padne 12 i odpadnou tušky od ruk všecko a oni se sejdou doma u stolu. To stejný večer, pak večer přátel, ta rodina je něco nepředstavitelného. A to se přenáší do jejich povahy, protože najednou jsou ohroženi. A oni se zmobilizovali a já díky Bohu za to, že Řekové nejsou Češi. Protože kdyby, nedej Bože, kdyby ten pravotec Čes popošel a my bychom byli na tým jejich místě, tak jak to vidím dneska tu společnost, my se necháme snad ušlapat. My se fakt necháme snad ušlapat, protože co si někdo myslí, že ty státy kolem nás jsou nafukovací? Že to k nám jednou prostě nepřijde. No ta bene to tady máme. Ať se lidi přijedou podívat do Prahy, ať si zavolají Uber. Ať si zavolají ten Bolt, nebo co to je. Nepřijede vám Čech. V žádném případě. To jsou náhody, když přijede Slovák nebo Čech. Přijedou vám Afričané, Arabové, Ukrajinci. A toho je tady plno, toho tady je plno. A ne, že to jsou turisti, oni tady žijí, bydlí, mají normálně auta, SPZky přihlášený. Tady toho je víc než dost. Tady se lže.
že ty imigranti tady nejsou. A Řecko, Turecko, my se můžeme jenom modlit, aby tam nevznikla řecko-turecká válka, pro Boha. Mm-hmm. Protože, co se tam teď odehrává, oni už střílijou po těch lodích, zastrašujou je, je jen otázka času. Otázka času, jestliže kde našli, je další video, kde našli ty imigranti, kde našli slzný granáty, kdo jim je dal, kde je vzali, aby je házeli na policisty řecký. To je neuvěřitelný. Takže je otázkou času, kdy tam budou mrtví. A nebudou mrtví na řecké straně, ale na té turecké. Tam budou mrtví ty imigranti. A za tyhle mrtví imigranti můžou všechny ty vylízaný paka s Merkelovou v čele. To je jejich vina. Protože celou dobu média, Evropská unie, všichni tady tyhle hovada lžou. Oni lžou. Nikdo nám neříká pravdu, že tohle je prostě boj, tohle je armáda, to nejsou žádní chudáci. Těch je tam naprostý minimum. Ty chudáci, kteří opravdu jsou chudáky, se z těch zemí ani nedostanou. Ty tam živoří. A místo toho, aby těm bylo pomoženo, tak se tady proklamuje, že se tady pomáhá. Ale my vidíme denodenně na těch videích, ty, co vylezli ven, jak je to inscenovaný. V Maďarsku na kolejích inscenace videa, kde tam prostě jakože policisté mlátí ty imigranty a 10 novinářů to tam natáčí, fotí. To je známý ty videa. Mm-hmm. Jsou vidět s těma dětma. To všechno už je známý, ale oni budou furt dělat, jakože to není pravda. A to je ten problém. To je ten problém, že se tady lže. Tečka. No, samozřejmě, že se lže. A nebo se třeba nelže, ale neříká se to. Co je horší, je jedno, kdo ví. Kdo ví, co je horší, přesně tak. Média, ty sdělovací prostředky, veřejnoprávní média mají mluvit o všem, o čem ví. A ne si vybírat jenom něco, co se každému nebo někomu hodí. A to je ten problém. Oni třeba nelžou, ale neříkají to, co se nehodí. Jo? To je prašť jak uhoď, Pavle. Já vím, ale... Oni se diví, že se tady lidé radikalizují, no bodejť, aby ne, protože v každém lidském tvoru je takzvaná věc, která se jmenuje půd sebezáchovy. A když budete dohnán do kouta, tak začnete kolem sebe kopat, kousat, mlátit, protože jenom idiot si může myslet, že naší zbraní je solidarita. To je prostě neskutečný žvás. Ono by to fungovalo, ale nesměla by to být zbraň solidarita. Musela by to být vlastnost lidí, kdy opravdu pomáhají těm, kteří to opravdu potřebují. Pak bych to bral. Samozřejmě, Pavle, ale nesmí to být zbraň. Ano, to je špatně. Pavle, pro Boha, jako když se tady bavíme o pomoci, jak si někdo může myslet, že prostě těch, to už bude, když, jestli se to stane a těch 4,5 milionů, o čem se tady mluví, se opravdu stane do Evropy, tak je tady dalších od roku, to bude už 10 milionů. Jasně, co si ty lidi myslí? To je nesmysl, samozřejmě, to s tebou naprosto souhlasím. Hele, Jirko, prosím tě, dáme chvilku slovo zase teď ještě Petrovi Luftovi, ten už já tady čeká do... Já se za chvilku už končí. To ještě vydrž chviličku, aby si viděl, co chce Petr přijde. Takže Petře, jsi tu ještě? Takže Petr Luft, zdravím Mirku Černohorskýho, dávám mu timeout trošku, aby si odpoč. A zdravím Davida, tebe a zdravím všechny diváky, posluchače. Já bych se přece jenom ještě chtěl vrátit k tomu činu Jirkovo, za který mu moc a moc děkuju, že to provedl. Děkuju. Protože to, co tam ty umělci takzvaný vytvořují, to je nehorázná sprostárna. Ale pozor, ono to vypadá, můžou říkat, že to je umělecký dílo a že to je nadsázka, takový žvásty. Není to žádný umělecký dílo, v pravém slova smyslu za prvé. Za druhý je to provokace totální a v době, ano. Pozor, kdy nás chce
některá struktura bavorská nebo prostě německá označit za spolu pachatele holokaustu. Ano. Na začátku války Československou republiku, tak tohle to je rozbuška. Ano. To, co tam oni vytvořili. Protože ty struktury, který ví moc dobře, co to je za lidi, co tohle to dělají, tak to všechno jim akorát nahrává. Protože oni můžou říct, hej, tady, vy si tady sami na sebe poukazujete, vy Češi, že jste zčuměli jenom, když nakládali Židy, a pak jste ještě hajlovali, tak vy jste vlastně, to se potvrzuje, to, co my tady vám, jak si chceme dokazovat. Ano. To je fialový hnus, co se teďko děje. Ale to není, tuto je druhý zážitek, takovej emotivní pro mě dneska, ale předtím ještě někdy okolo mezi 13. a 14. hodinu nebo tak nějak, protože mám doma vnučku na hlídání, tak jsem zřel na Dčko. Co na Dčko, tam na Dčko. To je síla, no. Malým to je dětem, síla. Jak ano. Oni rvou do hlavy nenávist a předsudečnou nenávist proti Rusovi. A jestli ho mám rád nebo nemám, to je druhá otázka. Ano. Ale tady mají plný držky všelijakých předsudečných nenávistí, zákonů na to nebo co. A tady si dovolí tuto udělat a dát to dítěti narvat do hlavy. A to nezmiňuju ty sračky, všelijaký, já nevím, jestli to je americká produkce nebo jaká to je jedno, co jim tam dávají na těch déčkách. To se, já když to vidím, tak se mi chce zvracet. A když jsem viděl tohleto, to je totiž, to byl nějaký klip, který byl natočený, ty pánové tam byli v takových nějakých rádoby dobových kostýmech z roku revoluce 1917, jo, a vyloženě, sice to jako je na velkou říznou revoluci, kterou jako samozřejmě, jako to je negativní záležitost, že jo, ale teď jde o to, nebudeme si tady říkat, kdo to sincenoval a tak dále, ale je to vyloženě na Rusa, protože dneska se, jakmile kouknete někam na nějaký nety a na televizi, na všechno, to je útok na Rusa, furt na Rusa, jo. Takže tohle to všechno, a to narvou dětem, našim dětem do hlav. Mm-hmm. To je nehorázné. Takže bohužel. To jsem se taky rozohnil trošku. Doufám, že si Jirka odpoč, že jsem mu nějak nezatížil tím, ale jako ještě jednou mu děkuju za to, co tam udělal. Stojím za ním stoprocentně. A to děkuju, je všechno, co jsem chtěl říct. Ještě je tam David, no. Taky Davide, chceš taky něco ještě k tomu říci? Když už no, je ta interakce. Všim, pánové, z jedné zprávy na novinkách jsem se koukal, tak stanovil maximální cenu respirátorů. Ano. Je, může pro konečně na 175. Kontrolní otázka. Já jsem sledoval různé zprávy nikde. Je to stát zkoušel. Různé státy. Číně, a i v Číně. To nikdy nepadlo cenově takhle. A že to tak šlo do astronomických výšek po ty ceny. Takže já si myslím, že prostě ten, kdo nakoupil roušky včera, udělal dobře. A kdo to stanovil tu maximální cenu? Kdo? Stát. Ale to přece nemůže, ne? Teď se žijeme v liberální společnosti, ve volném trhu, teď přece toto udělat nemůže ten stát. Kdy tomu přece, to přece vyčítali těm ošklivým komunistům kdysi dávno a najednou to dělají to samé, co dělali kdysi dávno. Pokud jsou ty respirátory vyrobené v EU, pokud nejsou vyrobené v EU, což je většina, nebo bude většina, tam to bude cena jiná. Jako. Takže je zase takový ten, že... Já se směju, jak si takhle s náma hraju prostě, jo, takže prostě oni ti dají možnost, ano, kupci za 175, ale ten nebude věčně, jo. Ale... Přijdeš a tam bude prázdný regál a pak tam bude mít za 1050 třeba, ale ten tam bude. Ten tam bude, jasně. A další věc je, když tady vidím, tady mi lidi posílají fotky těch různých prázdných regálů a podobně v supermarketech a tak dále. Já se musím smát, protože jsme se vrátili zpátky o těch 30-40 let, jak vždycky právě tady ty propagátoři, ty havlisti, jak křičí, koukněte se, jak byly prázdné, jako tam dávají ty fotky těch prázdných regálů a už to tu máme zas, že? A řekl, ale teď si představte, Pavel, představ si, já mám kamarádku, která žije v Německu
A ta mě říkala, že tam momentálně v Německu šlo všechno 40 až 50% nahoru. Nahoru, samozřejmě. Že ty prázdní regály jsou tam naprosto to stejný, mm-hmm. že dokonce v Německu není toaletní papír. Aha, no vida. Jo, takže já jsem se jako... Už jsme u toho, já jsem se tomu smál, říkám, no to znám, tady tohle to. A to tady nebyl ani koronavir, stačila by vyhořela fabrika před to ano, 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 ale to bylo trochu opodstatnění, že když vyhoří fabrika a není jiný dodavatel, no, samozřejmě, tak se to stane. Se to. Ale tohle to je úplně, ale úplně o ničem jiném, takže no je to, prostě dostáváme se do situace. Toto je třeba těm mladým připomínat. Řeknu se, vy tady řvete, že nic nebylo. No koukněte se, taky není. Taky není. Ale oni vůbec netuší, Pavle. Ne, oni nemají, to je to, co já jsem se vždycky snažil, byla nějaká debata, tak těm mladým jsem říkám, vy vůbec nevíte. Říkám, my totiž máme, my starší, máme jednu oproti vám obrovskou výhodu. A to je to srovnání. Ano, my přesně, můžeme srovnávat, my máme své dětství a tak dále a vy mě někdy tady v 20 letí, 25 letí chcete něco vykládat, pro boha, vy si to uvědomte, jak můžete na základě toho, co vám někdo někde řekl, mě tvrdit, že vy máte pravdu a ne já. Já jsem si to prožil, já vím, co bylo a co nebylo, říkám, co vy mě budete vykládat. Ale bohužel ta doba je dneska taková, že ti mladí si myslí, že sežrali moudrost všechno, celého světa. A k tomu, co řekl Petr, pořad Dčko, je to já jsem jedno z prvních videí, co bylo, co jsem provedl, tak bylo to, když jsem tohle, mě, tenkrát kamarádka, nebo jsem to i já viděl, už to nepamatuju, na ČTDčku byla minuta s islámem ve čtvrtek, 9:30. Dokonce. Tak jsem udělal, napsal jsem dopis, jakoby otevřený, zase megafon a on ku podivu tam tenkrát byl nějaký otevřený den dveří v té České televizi. Mm-hmm. A já jsem šel na tu adresu na ty hřebeny tam a tady tenhle ten otevřený dopis jsem tam přes ten megafon vyřval panu generálnímu řediteli do oken, jo? Mm-hmm. A tohle prostě, já se nedivím, že to Petrovi pro boha takzvaně, že ho to vytočilo, protože oni ovládají tím, oni se o to snaží, prostě zničit ty generace našich dětí, vymýt jim ty mozky. A už jsme se taky o tom bavili, říkám, tady není daleko doba, když my to, ne, když to necháme být, aby se tady začalo vykládat, třeba o druhé světové válce, že Hitler vlastně musel tu válku rozpoutat, aby zachránil Evropu před bolševismem. Mm-hmm. To je neskutečné. Prostě, no to tak ale je, protože se podívej, v Lidicích nepustili noční vlky položit věnec, protože měli znaky Ruské federace na vestách. Ty vole, kde to žijeme, pro boha? Všechno, co je ruský, je špatně a všechno, co je na západ, je skvělý, výborný, úžasný. Tady se někdo zbláznil. Rusko je chudá země se svýma problémama, otřesnýma borecně, když se přejmenovalo teďka to náměstí pod Kaštany na toho ruského zrádce Němcova, Hoštaplera, děkkaře Borise Němcova, tak tam borec mi začal, no paní se mě položil otázku prej, že jaký je průměrný plat v Rusku. Já ani ho čuměl jak na debila. Říkám, prosím, říkám, proč? Říkám, no vy to víte? A říkám, ne, a vy víte, jaký je průměrný plat v Somálsku? A on, že to má s tímto společnýho. Já říkám, ty vole, já mám vidět, co je v Rusku? A oni mě chtěli tímhle s tím dehonestovat Ruskou federaci. No. To prostě, to nepochopíš. To fakt nepochopíš. Tady tyhle mám, no, už bych byl moc prostej. Mám lasy. Nic, přátelé, já se opravdu musím rozloučit. Já za chvilku mě tady přijedou přátelé, takže já Pavlovi moc děkuju za možnost takzvaně vysvětlit, proč jsem to udělal, z jakého důvodu, co mě k tomu nutilo, jaké jsem měl pohnutky a jsem moc rád, že prostě tady spousta lidí, kteří s tímhle s tím naprosto souzní a souhlasí s tím, i ta podpora od těch lidí je samozřejmě v tomhle směru hrozně důležitá, protože to je to, co já říkám, že my musíme v sobě probudit tu sounáležitost. Bez té sounáležitosti nebude ta jednota a
této zemi se nic nezmění. Ježiš, co pan nám to tam spustilo se, kdo pak nám tam hraje. Takhle, ještě mi řekni, prosím tě, Jirko, budeš na nějaký ten výslech, jsi někam pozvaný nebo ne na tu policii? No to budu, to určitě budu, já prostě teďka neuvádím většinou ani tu svou adresu tady v Praze, takže já, když někdo nějaký ty úřady, tak já jim říkám, já mám korespondenční adresu, tu vám neřeknu a tady máte moji datovou schránku, takže všechny ty úřady se mnou komunikují přes datovou schránku, takže až to přijde, já to samozřejmě dám vědět, tyhle ty informace, to já si nenechám pro sebe, určitě ne. A uvidíme, říkám, prostě já mám nějak, něco mám v palici, chci prostě něčeho docílit, pokud ta galerie a tady tyhle lidé nepřistoupí na určitý, dá se říct, moje požadavky, no tak já to prostě chci dotáhnout, co možná nejít až k tomu soudu, a to je to, co jsem řekl skrz to, abych připomněl lidem, co tady se stalo, že nám pošlapali naši národní hrdost, což je stržení prezidentské standardy, rozstříhání, to je náš národní symbol a prostě já to beru jako naprosto nehoráznou potupu a pro mě nepřiměřený, absolutně neskutečný, že oni za to dostali podmínečné tresty. Ty měli jít na tvrdo sedět. Tečka. Naprosto jasně. A co takhle, Jirko, ten jak tě napad tam, ty dva jak tě napadli, tak jako v pořádku. To se všechno říkám, to se všechno uvidí. To se může všechno jako, to se takhle může, když takhle někde něco děláš, tak on tě někdo může napadnout naprosto v pohodě, nic se neděje. A ještě na tebe posle policajty, že jako... Ale Pavle, tam jde o tu výši té škody. Pokud někdo by chtěl, že jsem tam tu stěnu pošplichal tou barvou a tak dále, tak řeknu ne, tohle není moje práce, tohle to jsou, tady to na videu je vidět, on mě napadl, ten váleček odletěl, říkám, to je jeho problém, já jsem tam nechtěl nic poničit, já jsem chtěl udělat to, co jsem udělal, měl jsem připravenou plachtu, abych prostě tu podlahu a tak dále, a tak dále. Takže toto všecko, Pavle, je teďka otázka, já nevím, měsíce. No ne, takhle když tě jedno prostě napadne, to je veřejný prostor, dalo by se říct, tam, kde jsi byl, takhle když tě jedno napadne na ulici z ničeho, nic do tebe začne strkat, začne do tebe šťouchat, jako ten může normální, být? To je v pořádku, to se jako může, to se ale může normální dneska, nebo... to není, ale hele, pro mě jako pro borca bylo normální, že jsme si vyřídili účty a nikdo nechodil na policii někoho udávat a tohle dali jsme si po hubě. A pro mě to je prostě samozřejmost tady takováhle věc vyřešit způsobem já tobě ty mě tečka. Ale je možný, že to doženou do nějaké krajnosti, no a tak potom já se samozřejmě budu bránit na základě tady tohohle, že mě někdo napadl. Jasně, jasně. Dobře, Jirko, díky moc, měj se moc hezky. Já taky. Přátelé, já se loučím, pozdravuju posluchače a mé srdce má vlast. Nashledanou. Ahoj, ahoj, mě se moc hezky. Díky moc ještě jednou. Ano. Tak, vážení posluchači, tak to byl Jirka Černorský. My tu máme stále ještě Davida a Petra Lufta, je to tak? No, ještě jo, ale já si skončím, takže se mějte krásně, budu poslouchat. Dobře, dobře, takže David stále zůstává, je to pravda, Davide? Zdravím pana Lufta, zdravím a jsem rád, že jsme se potkali, aspoň takhle. Ano, ano, ano. Zase jste byli oba dva taky. Ano. Hele, v zápětí vydrž ještě, Davide, on mi volá někdo na telefonu, teďko celou dobu tady volal, hezký večer. To je Václav? No, to jsem já. Jo, Václave, tak prosím, ve vysílání jste rovno. Tak krátkosti dvě připomínky takový. Narazil jsem samozřejmě na takový nějaký věci, jak dneska i SPD prostě propagoval to, že bychom měli poslat armádu do Řecka. Podle mě je to naprostý nesmysl. Naprostý nesmysl. Protože ty naši kluci by tam byli absolutně nechráněni a zrovna tak, jako byli odsouzeni v Afganistánu, tak kdyby tam vystřelili na nějaký lidi ty uprchlíky, tak by byli normálně hnaní k zodpovědnosti. Mm-hmm. Turecko má daleko větší armádu než my, a je schopný se obránit. To je můj názor. Takže takovýhle ty keci, to je úplně mimo mísu. A druhý názor je na pana profesora Pirka. Tady jsem taky četl, že bychom se tady všichni měli nakazit tím koronavirem a že bychom se to rychleji vyřešilo. Kdyby tle to řekl Babiš nebo Zeman, tak ho roztrhají normálně. No, přesně tak. Roztrhají.
Přesně tak, ale... To je všechno, co jsem chtěl říct. Jinak samozřejmě souhlasím s tím přemalováním a s těma chcajícíma obludama. Ano, díky. Ano. Díky taky. Naschle. Tak. Politici, co tady píše o tom? Koronavirus politici zneužili. Měli bychom se nakazit všichni. Vadí mi, kdo vládne. Chci vstup do KSČ odčinit. Tady říká ten Pirk. Já nevím, taky po 30 letech chce odčinit. No, nevím, co ty na to, Davide, vůbec? Já bych ho poslal třeba jako na pomoc do Číny, to by se určitě hodilo, aby tam bojoval s konvirem, jo, jako byl takový ta naše až by prostě ukázal, jak je hrdina, anebo třeba do Itálie, jo, tak dále, a myslím, že ne. To jsou takové ty keci těch politiků, však to znáš. No, ale právě. Já jsem třeba jsem byl vysmátý, jak by ty slovenské volby, jo, protože jsem psal třeba jsem napsal, že prostě jedna strana překvapí, druhá bude zklamaná. Nepsal jsem která, protože o Kotlobovi jsem věděl, že dostane prostě to, co by měl dostat. Ano. A jaké byly ty? Tady se přesně Pavlík ukázal, to jsem chtěl právě ukázat. Ano. Jak to funguje ten systém, že nevyhraje SPD, nevyhraje Kotloba, nikdy. Ano, přesně tak. Nakonec se to dostalo. Jenom, aby lidi si nemysleli, že prostě kdyby přišlo, kdyby volilo půl národa, budou mít míň. Prostě. Nebudou mít to, co prostě ten systém vyhodnotí jinak. Na tom Slovensku dneska jsem se dozvěděl, no, že to vyhrál ten, teda, to je jasné, to víme, ale dostal se tam i ten prezident Kiska, že jo? Ano, no, ano. A on to dneska, že prej udělají s ním koalici. No tak kde jsme? Ona to je protestní strana proti všem původně a najednou dělá koalici, vlastně, jestli tomu teda dobře rozumím, zpátky s tím Kiskou, který je samozřejmě úplně na opačné straně. No tak co to znamená tohleto? Nebo jsou všichni proti Smeru, jako to je u nás? Jako to je u nás s ANO, všichni proti ANO? Já fakt přestávám tomu totálně rozumět, ale to je tak všechno rozhašený, že už to nemůže dát opravdu dohromady absolutně nikdo. A především ne tímto systémem, těmato volbama a podobně. To nejde prostě nejde. Řekl to správně, jak jsi říkal, ano, není možné to prostě jakýmkoliv způsobem udělat. Řekl to dobře, ano, pochopil jsi to dobře. Protože, já už se směru dopředu, protože jak lidi tam prostě dávají nějaké ty já jsem to chtěl, já jsem chybu, Pavlíku, protože jsem měl svůj tip a kdybych se chtěl se zalopanout s Vekám a trošičku se s ním trošičku, já menší takový souboj, jo. Mm-hmm. Jakože bychom si dali, já bych řekl tuhle otázku, jedna strana posílí, co má minimální preference, nebo jako jenom tak hraničí, co ona měla, myslím, 5 nebo 6%. Dostal 22 nebo 20, že ten Matušovič. Igor Maťovič, nebo jak to? Matovič, no, já to pravdu. A pak se tě říct, ale Kotleba nedostane to, co prostě to, ale pak jsem říkal, nebudu volat, protože zase nechci vypadat, že se tady nějak hádáme, nebo že chci se navýšovat povýšovat pana Veka, protože on taky asi určitě vidí to, že nemůže bojovat, jak jsme se bavili, jejich zbraněma si jejich systému, s jejich pravidly. To nejde. To nejde prostě, to je naprostý nesmysl. To no, jestliže tě někdo staví do boje před hotovou věc, bojuj se mnou, ale používat zbraně budeme ty, který určím já, kterých mám výhodu, no tak to prostě nikdy nemůžeš vyhrát, to je nesmysl. A tak je to dneska postaven. Prostě tak to je, hotovo, šmitec. Aho. Takže nebudu bojovat. Prostě za tohoto okolnosti nebudu bojovat prostě. Ano. A proto Pavlík oni vytvoří desítky stran, ano. Nebo jinými slovy, vytvoří se x stran, ale to bude jakoby paníček jeden. Jeden ano. Paníček ovládá třeba 5-10 stran, to je jedno, protože on má peněz, no, jemu to je jedno, on si koupí ty lidi prostě. Jo? Ano, to je stejný jako... Kouba, jako a oni nastaví těch 10 stran proti jedné straně, která by třeba zvěděl třeba ten Kotleba. Ano. A lidé, protože jsou lidé, tak ta síla se rozdrobí. Jo? Ano. A protože tam bude hodně malý stran, tak jako u nás, nebo vysvět, tak pak si ten jakoby předem vybraný vítěz musí vybrat někoho malého. A ten malý je totálně pod palcem ovládaný. Tak, přesně tak. A ten si tam a bude... A ten už dohlíne na toho velkého, aby byl hodný. Ano, to je jako u nás, jo, ten
ČSSD vlastně a tady ty všichni jsou tam. No, je to ono, přesně jak říkáš, ano. Takže se nemůže stát, aby někdo, jak se říká, dostal tu většinu a tím pádem by mohl vládnout jedna strana. Víš, jak to myslím? Prostě to se nestane. Nikdy. Oni už tak nastavili takové podmínky a takové systémy, proto taky ovar se snaží, jak se říká, změnit myšlení naší mládeže, děti a tak dále. Prostě vlastně chtějí poštvat generaci proti nám, pravdě. Tobě, mně, až my budeme starší, aby ti prostě, aby si nás prostě mladí nevážili, aby se prostě, jo, abychom byli jakoby nadbyteční, zbyteční. Je, protože ti mladí neuvažují, jak říká Parčon. Oni vůbec neví, že za 20-40 roků budou taky staří. Jo, ti 20 let. A ale mít, zase na druhou stranu, já si na ty léta vzpomínám, když mi bylo 20-30, tak jsem si taky říkal, mě nezajímá to, co bude v 50, tenkrát se říkal, ve 40 jsem si říkal, v roce 2000 mi bude 42, to už mi nezajímá to, co bude, jo, já chci teď žít, když jsme byli podobní, jo, ale ta společnost byla trochu jiná a prostě takovéto choutky lidí, takovéto nesmysly prostě dokázala eliminovat. Dnes je ještě podporuje právě tyto úvahy těchto mladých lidí, no a podle toho to vypadá, prostě podle toho to vypadá, přesně tak. Jo, takže neříkám, já jim to nevyčítám, my jsme byli taky takový, nebo aspoň já taky jsem byl takovej, ale dneska jsem rád, že ta společnost dokázala mi zkrotit. Ano, protože dneska to vidím, že jak to bylo. No, budiš. No. Je to tak prostě, jde o to, že to je boj na více frontách. Prostě, jo, jinam vezmou naše děti, jo, jak se říká, přidělí obrazu svému. Tenhle ten materiál, s ním si pak budu dělat, co chtějí, jo. Potom, když přijdou migranti, tak oni budou vítat, jo? To budou ti vítáči, chápeš, oni budou štačení. Ano, samozřejmě, oni budou... Takže můžou pomáhat, jo? A až bude pozdě, tak... Pak už bude pozdě. Tak bude pozdě, protože oni nebudou bojovat, jo? Pozor, oni nedělají generaci, která bude bojovat o své území, jo? Za svou rodinu a tak dále, za svůj národ a tak dále, prostě za svůj vlast, prostě co, ne, tečka. Že jo? Ale kdyby šli teď nějací ti mladí, já tomu nevěřím. Když byl na vojně, já jsem na vojně, prostě ten rozdíl toho, jak vidím, jako ty šamponky, jak říká pan VK, jo, nebo tak výraz prostě, jo, nevydrží. Opravdu, málo který, neříkám, že všichni, nech si zase zhodnotit všechny, to ne, ale většina, kdyby teď byli povoláni 18-20 letí, nevydrží základní výcvik. Bez mobilu, bez Wi-Fi, bez maminky, bez hambáčů, pici, prvná večer. No to, hry bože, kdyby jsi dal mazlák, jakože měli uklidit, vytřet dokonce. To je i... Jo, šikanu, to je konečná, šikanu, jo. Šikanu trošku, kdyby měli zažít. To je revoluce, chápeš to, to oni byli, jo. A ještě jedna bod jsem si vrátil. Hodně lidí říká, že máme demokracii. Říkám, kdy a kde. Já bych ji chtěl potkat, nebo vidět, nebo ani ukážu, kde to funguje, protože tak to nefunguje. Hmm. A říkám, no ale přece demokracie jako Francie a vlastně říkám, no dobře. A proč ti, co by rozdělili tu revoluci, proč skončili na gilotině? Ano. Hodní, jo, proč se říkám, no protože prostě tak to dopadlo prostě, jo. Oni věří na jedni lidi, věří, že demokracie je nějaký systém, kde každý má nějaké své práva a tak dále, že má právo nějak rozhodovat a tak dále. Říkám, ne, demokracie vytvořila elita, jak se říká, zavřela pusu svým způsobem, jo, dala jim tu iluzi, že nejsou otroci, že mají nějaké právo. A že můžou jít volbám. Můžou si zvolit svou panička. No to není to úžasné. Hele, předtím si, jako to, jak jsi nevybral. Ten dostali panička a sami, takhle se můžu. Ty si ho zvolíš. No není to úžasné. Jako to je nádhera, ten systém, jo? Takže tohle by třeba zapadlo, jako, v té souvislosti. Já říkám, že to přijde do dvou let, Pavlíku, to ještě nic není s tím způsobem. Turecko, Řecko, je tam bordel a bude tam nepořádek, ale do dvou let, ten se baví úplně nějak jinak. Dobrý večer. Dobrý večer, vydržte mi tam chviličku, jo, na telefonu. Já předám. No, zůstaň, to je na telefonu paní, takže to může povídat. Tak prosím, mluvte. Můžu, dobrý večer, Frajmanová, Frýdek Místek. Dobrý večer. Já se ještě vracím k panu Černohorskému, samozřejmě taky s tím jeho činem souhlasím, viděla jsem to. A je vidět, že to jede ze všech stran.
4. února, no někdy začátkem února, historička Kateřina Čapková, nevím, jestli jste to slyšel, napsala knihu Mezi Prahou a Mikulovem. Ano, je to česká historička Kateřina Čapková, myslím, že na Akademii věd, mám takový dom, pracuje. A tato kniha byla představena na německém velvyslanství v Praze, a která má světu která světu představuje Čechy jako iniciátory a spolupachatele holokaustu. No, tak věda. No, takže prostě to je na všech, ze všech stran to jde. Jestli si vzpomínáte, teď bylo výročí Lidice. Ano. No, a vzpomínáte si, co udělal ten Wollner v televizi. Já jsem to nesledovala až potom z tisku, jako, který tam fakt uváděl, že jedna lidická žena udala židovku. Ano, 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 ano. Která odešla do koncentráku. Přitom nemá ten Kincel, taky z Akademie věd, historik, neměl žádná fakta. Pouze na fakta nejsou. V roce 1945 to nějaký ten, který tam pracoval policajt a který tam neměl dobrou pověst ani, tak to dramatičně někdy napsal do těch spisů. A oni to brali jako fakt. Ano. Bez nějakých důkazů. Takže vidíte další prostě útok na... Běda, jak řekne něco alternativní médium nebo my, něco, co se nemůže ani dokázat. Jo. No to je, to je fake, to jsou blbosti, to je kravina. Oni to můžou říct si úplně v pohodě, když je to ve prospěch nějakého paníčka, samozřejmě, tak je to v pořádku, tak už je to dobře. Ale běda, jak to není ve prospěch. Tak, jo, to jsou zase ty dva, ty jsou zase ty dva různé pohledy. Vidíte, v Jizerkách koně v ten se boura a v Jizerkách obnovili... Ano. No, takže víme jako tam. Prostě... No, takže je to hrozné, no, mě to úplně... Je to šílený. Helejte, ještě jsi to vyprovokovala. Věřím, že pan Černohorský, on to vždycky bere tak jako od srdce, ale já ho úplně chápu, protože mě to úplně taky zvedá ze židle tady takové prasárny. Jako. Je síla, co? No. Helejte, ještě jste vyprovokovala asi Petra Lufta, protože ještě jednou se tady ozval po Skypeu, proč jste si ve vysílání, myslím? Tak jo, paní zdravím, nicméně mi nevyprovokovala. Já bych chtěl ještě to dát do dalšího kontextu, jako tadyhle ty všechny věci, tak mi napadla taková asociace. Včera, nebo když jsem to koukal, chvíli na pořad, který se zabýval, jestli vůbec Václav, náš základ státnosti, svatý Václav, jestli vůbec existoval nebo ne. Spíš jako ty chytrý všelijaký, který nikdo nikdy neviděl, historiky, aspoň já teda jsem je neviděl, takže já se nemůžu považovat za jaksi hlavního tady toho z těch aktualizací tuhle z toho té historie. Ale nicméně tam byly asi dva nebo tři, který si jaksi notovali navzájem, si notovali do tématu a jaksi spíš se klonili na to, že vlastně vůbec svatý Václav neexistoval. Takže když si to dám do kontextu toho dění, co se na nás tady zkouší na ten náš národ, tak to není asi náhoda. Já si myslím, že to není náhoda. No, není to náhoda určitě, no. Ano, tak ano. Včera jsem poslouchala pořad váš v 9 hodin, no tak tam bylo docela dost řečeno, že? Tam bylo taky hodně řečeno. Souhlasíte s tím, že spíš navozovali dojem, že vlastně ten Václav neexistoval? No tak... Nebo se pletu? Ne, takhle, paní mluví o pořadu, který byl u nás a to s tím nemá nic společného. Ne, to nemělo společného. Ale taky tam bylo dávané vlastně spíš, do tyhle akce proti českému národu, nebo tak nějak bych to řekl. Ještě bych chtěl takhle jako říct, samozřejmě, že ty historikové se možná dlouhodobě zabývají tuto otázkou, a nějak si na to vytváří náhledy.
Ale proč zrovna teďko v této době, kdy se na nás útočí všemožně, na náš národ, jakoby zaobaleně někdy a někdy přímo, tak najednou i tohle to se začne řešit. Hele, Petře, to není náhoda. To je jednoduchý. No, jistě, to není náhoda, ano. Ono třeba takové to, jak bych to řekl, takové to, no, úvahy, nebo to, ty jsou běžně v každé době, samozřejmě, o všem možným. Ale to já vždycky říkám, v současné době je nastaveno takový prostředí, že dává vyniknout pouze něčemu. V současné době se dává vyniknout tady tomu, co se hodí. Rozumíš tomu, jo? Takže je to o tom prostředí, co vlastně to prostředí, čemu dává vyniknout a co potlačuje. Jo? Takže to je ten systém. Prostě to bylo vždycky, vždycky ty úvahy probíhaly v hlavách těch lidí, ale teď se dává vyniknout tomu, tady tomu a proto, pokud chceme jako někoho nebo něco jak si za to hanit, no tak musíme ten systém, to prostředí, který tady jsme si udělali, víceméně to zase udělali jenom lidi, ale udělali jsme si to sami, ovšem pod vlivem těch, kteří chtěli, aby to takto bylo nastavené. Ano, to je to, co tady pořád říkáme. Je třeba neustále pracovat na sobě a zamezit tomu, aby nás mohli takto ovládat, aby my sami jsme si vlastně vytvořili to prostředí proti sama sobě. Jo, pak bojujeme sami ze sebou. Když bojujeme, tak bojujeme vlastně sami za sebou, protože my jsme si to prostředí vlastně vytvořili sami. Protože no, jenom lidi můžou vytvořit to prostředí. Že jsme se na to podíleli, to je jednoznačné. No, ale průšvih je v tom, že nemáme dostatek informací, anebo jsme tomu tak podlehli, nebo většina těch lidí tomu tak podlehla, že dovolila, aby to prostředí takovéto vzniklo. Kde potom se mohou projevovat takovýto lidé? To prostředí dává ten prostor k tomu. Ale takhle, no? Kdyby aspoň, no a... když už teda tomu takhle došlo, kdyby ti lidé si to uvědomili aspoň, že tomu napomohli, to vyplývá z toho, co koncům, říkám. Nebo k tomu stavu, co je dneska. Ale plno lidí si to ani neuvědomí. Ne, samozřejmě, že kdyby se to uvědomili, to tak by s tím přestali okamžitě a to prostředí by se změnilo. Jo? V okamžiku, když by si to nějaká ta část lidí uvědomila, tak to prostředí se změní a už nebudou moc vystupovat takovéto lidi, kteří takto uvažují. To je jako třeba, jak se chová ten idiot v těch řeporích. No jasně, řepák. Já tvrdím jednu věc. Je to jedinec, který se takhle vyjadřuje takovej makovej, ale daleko horší jsou ti, kteří ho tam zvolili a ještě navíc drží ústa a jenom z toho mají srandu. To je celý, co jaksi jejich postoj k tomu. No. Jo, ty jsou ještě horší než on samotný. Ty jsou horší. No, je to tak, no. Je to tak, Davide, co ty si myslíš o tom? Prostě tady je třeba, ještě než Davide, než řekneš, já nevím, jak bych to pořád řekl, jo, tady je třeba si uvědomit, že si za to vlastně můžeme sami tím, že nejsme schopni jaksi o věcech uvažovat, přemýšlet, studovat, docházet poznání a podobně. Proto si za to můžeme sami. Nemůžeme prostě, a jestliže s někým chceme bojovat, tak bojujeme sami za sebou, protože jedině my zase můžeme to prostředí změnit tak, aby nemohlo docházet k tomu, k čemu tady v současné době čím dál víc dochází. No ale já vám skočím do řeči. Je to zajímavé, že kdysi, já taky už něco pamatuji, a kdysi, i když nám valili do hlav propagandu, prostě byla to většina lidí, kteří, jak se říkalo, něco mluví venku, něco vevnitř, ale prostě tomu nevěřilo. Ale no. dneska ti mladí, to je, když to někdy čtu, prostě to mají vždycky na nervy. Ti prostě jsou tak oblblí. Já to mám i tady, třeba to vidím i v rodině, jo, co zůstali v Praze po studiích vysokoškolských, tak prostě s nima není vůbec ani řeč. No, přesně. To je jenom vidět. Staří hadra, jako jo. Ale zase musím říct, my jsme tomu dali základ v tom 89. Nevátím, že jsme to dopustili. Já vím,
Omluva je, že jsme to nevěděli. Já jsem byl taky ten, který tenkrát vlastně byl na tom náměstí, dokonce jsem to ozvučoval, jak říkám, a strkal jsem hlavu do oprátky tenkrát, jo, protože jsme nevěděli, jak to dopadne. Dneska bych se nejradši, jako, to byla zima, tam byl tenkrát, si pamatuju, to byl mráz, jo, to bylo špatný a všechno, no, ale prostě udělali jsme to, tenkrát v tom nevědomí, ale oni dneska dělají to samé v tom nevědomí, rozumíte? Akorát, co se změnilo, je to, že tenkrát tomu skutečně většina lidí nevěřila, co nás oblbovali, ale měla tomu věřit, protože oni vlastně říkali pravdu svým způsobem, že? No, ještě Zdeněk volá, tak já mu taky ještě vezmu do vysílání. To, Zdeněk, to je pravda, no, ale tak... Zdeňko, vydrž chviličku, jo? Vydrž mi tam. No, já to jenom dopovím. No, ale dnes prostě už ta propaganda je tak neskutečně propracovaná, ano, že už dneska tomu věří, ale neměli by. Tenkrát jsme tomu nevěřili, ale měli jsme. Dnes tomu věří, ale neměli by. Prostě všechno je opačně. No. Tak je to tak. No, tak nastala diktatura dobrá, protože všechno je děláno pro naše dobro. No, jasně, samozřejmě. Tak já ještě přivítám ve vysílání Zdeňka Ponerta. Zdeňku, slyšíme se? Slyšíme se, sláva rodu. Tak, výborně, ahoj, ahoj, posloucháš určitě taky tomu, co chceš říci. Tak vás tady teďko mám kolik? 3, 4 tady mám vysílání najednou, to je asi rekord, to jsem tu ještě jedy neměl. Tak prosím, Zdeňku, co bys si chtěl ještě k tomu říci, ty? Já bych chtěl říct, že vlastně jsou tady ty krásné věci, které poslouchám, i to, co udělal Jirka Černohorský. Je to dobrá věc. A já bych jako řekl k tomu takový postřeh, který mám poslední dobou čím dál větší. Když si uvědomíme my, že historii píšou ty historici, který vítězej, to znamená vždycky to píšou proti těm lidem. A furt se někdo odkazuje na historiky. Když si uvědomíme, že aby jsme měli takový ten výchozí základní kámen, že naše Československo tady je, že naše Československo je v našich srdcích, že nám to Československo nikdo nemůže sebrat. A zároveň vlastně uvědomění si našeho Československa nás vyvazuje ze všech vazalských smluv, které tady ty žoldáci, naši žoldáci zaplacený západníma penězma vlastně udělali od roku 1992. Jsou tady zákony 424 z roku 1991 a 327 z roku 1991. Jsou to dva klíčové zákony usvědčující to, že tady probíhá celou dobu politický puč politických stran, byl to puč převrat politických stran a hnutí, který se tady nelegálně chopili moci a založili Českou republiku. A stát vzniká a zaniká z vůle lidu. To znamená, když lidi odejdou z České republiky způsobem, který třeba připravujeme nebo snažíme se lidem ukazovat tím naším Československem, tak ta nadace naše Československo a majetek vložený do nadace naše Československo je vlastně chráněný mezinárodním právem listinou základních, teda ústavou článek 10a a 10b, kde jsou mezinárodní smlouvy nadřazeny zákonům. To znamená vlastně, je to vyvázání majetku, který dneska registruje Česká republika na něco, co existuje v našich srdcích, našemu Československu. Takže to jsou takové ty věci. Měli bychom začít mluvit o našem Československu. Mě už nebaví to Česko, Moravsko, Slezsko, Slovensko a tak dále na to rozdělování se na ty menší části. Ale já už beru to, že jsme tady od roku 1918 až doteď. A do třetice naše Československo po našemu, takže jenom tak jsem chtěl jenom přispět trošku, no, sorry. Ty s tou nadací nedáš pokoj. Já jsem se na to taky trochu zeptal, je to docela zajímavý opravdu, takže uvidíme, co s tím. Tak dobře. Kdo tam ještě teda, kdo s tomu ještě chce něco říci? No, já ještě bych
chtěla takovou poznámku k těm slovenským volbám, když pan Ponert hovoří o Slovensku. No, je zajímavé, že sluníčkáři nebo pravdoláskaři v televizi se tetelili Blahem, že konečně prohrál Fico, i když se mysleli, že to bude větší prohra, a 6% to není až tak moc, že? Na to, jaké útoky na ně byly. No, ale ten Matovič a spol taky asi jim nejdou moc pod fousy, protože vidíte, že nikdo moc nejásá, jo, ty opoziční strany, naopak smutní, že nevyhrála progresivní ta strana Čaputové a že Kiska se tam dostal jenom s odřenýma ušima. Jo, a Matovič, poslouchala jsem rozhovor slovenského komentátora s Kubalem a Kubal prostě o Matovičovi a komentátor slovenský mu řekl, no, že neví, jak to bude, že Matovič nedávno vychvaloval Orbána, no a Kubalovi skápla úplně brada. No a nechce podepsat istanbulskou smlouvu, prostě manželství pro všechny a tak dále a tak dále, takže úplně asi no, takový ale... jako ti naši a Kolár, další strana, to je pro rodinu nebo jak, je to svobodný pán, který má 10 dětí s 9 ženami a taky jeho strana rodina, že? Ano. A jeho strana spolupracovala s Lepen, se Salviním, takže taky se asi moc nehodí těm našim sluníčkářům nebo naší opozici. Prostě, když jsem se dívala po volbách, tak žádné nadšení. Ani z ODS, ani z Topanu, ani nikde. Jako, takže sice se radovali strašně, že co je pryč, no ale asi volby nedopadly tak, jak to představovali. Představovali si, že na plné čáře zvítězí Čaputovic strana a Kista. No jo, ale už se tam zase motají. Já nevím, já fakt nevím, kdo to tady z vás ví, no, pánové a dámo. Matovič musí dát to pozor, jestli se spojí s Kiskou, když no on prohlašuje, že je protikorupční, ano? Ano. A spojí se s Kiskou? No jasně, který no, jako v tom jede až po uši, no, tak to je zajímavé. Až po uši, no. To jenom doufám, že už to ty lidi vidějí, že ty volby jsou jenom vlastně hrou těch politických stran s těmi voliči, který volí ty voly. A ty volí. Pak za ně vlastně v uvozovkách takto jednají. Volby jsou přeci podvod. A politické strany a hnutí na Slovensku zrušili zákon 424 v roce 2006 a byli to zástupci politických stran. A zákon 424 v tom paragrafu 5 říká, že politické strany jsou odděleny od státní správy. Nesmějí vykonávat funkce státních orgánů ani je nahrazovat. To jsou fakta, takže budeme-li se bavit o podvodných volbách, který politické strany drží vlastně těch 30 let té moci, toho puče, tak je to pořád dokola. Přestaňme se bavit o volbách, které jsou na Slovensku ničím, protože vlastně tam nic nezmění. Stejně tak volby, které jsou no, i tady. A bavme se o tom, že ten stát vzniká a zaniká z vůle lidu, a nebo když ty lidi z toho státu odejdou. Hledejme cestu, jak opustit na Slovensku slovenskou nelegitimní republiku a v Čechách, nebo když to řeknu, a jít tím naším Československem, protože volby jsou podvod. No ale já pochybuji, jaké tady jsou nálady na Slovensku, že Slováci by se chtěli připojit k nám. To já znovu samozřejmě, mám tam Rudovaskýho, jsou tam spoustu přátel. No tak to je momentální nálada, kterou tam prostě ty politici tak navedli a ty lidi prostě budou zase se chovat tak, jak prostě ty politici chtí. No a jsme u toho, tady jde o to, jak to řekl před chvíličkou právě David, to říká, kdy ta demokracie je o tom, že tenkrát bylo to za té feudalismu, že toho páníčka, který vás utlačoval, tak jste ho dostali, tak jste ho zdědili, tak to mělo dědičný právo. No a oni zavedli to, že si ho vlastně můžete zvolit z těch, který vám navrhnou. To je geniální.
A to je ta demokracie. Oni budou dělat proti těm věcem, které naslibovali lidem, a znovu budou podvádět. Takže já bych očekával, že na Slovensku minimálně bych řekl tak asi 50% účast těch lidí nebo 46% neúčast. Ty lidi, těch 46%, u nás je to kolem 60%, tam myslím, to že je bylo, většina. Děkuji, myslím, že tam bylo přes 60%, asi 64% no, dokonce. No, tam bylo 64%, takže, 64%, ano. No, takže 36% bylo jenom byla neúčast. No, no tak 36% by vyhrálo, když to řeknu, všechny volby, že jo, teď je to většina. No, no jasně, no, samozřejmě, víme o tom. No nic, no. Dobře, Petr je tam ještě. Petře, jsi tam ještě, nebo nejsi? Ne. Je tam Petr? Není tam Petr. Davide, ty jsi tam? Já jsem tady, já se rozloučím, už si blíží závěr. Ano. A máš určitě taky plné. Takže já se taky rozloučím a jinak ještě jednou fandím panu Černohorskému. Dobře, fajn, děkujeme moc, mějte se hezky na do Ostravy, ano, a do Fritku. Nebo do Fritku Místku, prosím, do Fritku Písku. A navíc já nejsem rodačka z Fritku Místku, já jsem rodačka z Jižní Moravy, z Znojmo, prosím. Ale ten přízvuk už tam máte, ten už je tam jasný. To mám, představte si, že když přijedu do Prahy, protože tam po vysoké škole syn zůstal v Praze, tak přijedu do Prahy a jdu v metru. A teď se mě ptání, a přitom já si myslím, že mluvím normálně. Ne. Ale je to poznat. A naproti paní jde a ptala se mě, kam se dostane nějak. Tak já jsem mi to vysvětlovala. A víte, co ona mi řekla? Ona mi říkala, nejste náhodou z Kazachstánu? Tak to už to mají úplně zpitomělý tam, ty dobrožáci. Já jsem si říkala, kým? A já říkám, jak to? No, ona říká, máte takový přízvuk. Takže Jižní Morava se Severní Moravou, výsledek je Kazachstán, jako jo? Myslím, že přesně tak, jo. To nemá kýbu. Tak jo, mějte se moc hezky, nashledanou. Tak teďko jsem si asi hodně Moraváků naštval, doufám, že ne. Mějte se hezky, naschle. Doufám, že pochopí srandu. Tak dobře. Davide, ty jsi tady ještě teda, jo? Takže loučíme se. Já jsem se teda zločit taky. Mm-hmm. Jsem rád, že jsme se dneska takhle sešli, mohli jsme tady a tak dále. Zdravím všechny posluchače a rád se zase někde uvidíme, uslyšíme a tak dále. Zdravím a hlavně zdravíčko. Tak jo, ahoj, ty to tam máš dneska blbě puštěn, jsi nějak daleko od mikrofonu. Tak jo, hele, měj se hezky, ahoj, ahoj. Tak, ahoj, já tu mám ještě další telefon, no, tak na závěr vždycky. Kdo si myslíte, že volá na závěr vždycky? No, Čestvíre, kdo si myslíme, že to je? No to je vaše chyba, já tady volám normálně už 3/4 hodiny. Jo, jo, jo. To tady jedete, mluvíte, nepustíte telefonu, nic a ty se pak divíš, že to je tady na konci. Ale uděláš to asi jako Vítek, anebo si vždycky přijmi Vítka, aby normálně ten Vítek řekl, hejte, položte otázku, nebo to. Ale já jsem dneska chtěl, aby to je ta interakce, rozumíš tomu, tak já jsem dneska chtěl. Já ti rozumím, toho Černohorského, to je v pořádku, tak, to souhlasím, tak, ale tak, tam to pak, já jsem tady odtud, dobrý, já taky teď nebudu říkat, kde bydlím, kde jsem se narodil. A jsem jenom souhlasil, rozumíš mi, s Černohorským, ano. A souhlasím i se Zdeňkem, rozumíš ano. Mi, protože ti to tam přesně řekl a opakuje to, co já jsem taky v veškerých pořádech řekl. A tady žádná demokracie a demokraticky nikdo nebyl nikdy zvolený, protože oni byli zvolení v dnešní době vnucenými volbami, to znamená lístky, které nám předali, takže to není vůbec ze zdola. A z tohoto systému, čím teda se volby staly normálně, jak se říká, paskvilem. Jo, jak to, že tam nemůže být hnutí třeba ale SBD, rozumíš, rybářský klub, rozumíš, mi by tam mohl být, jo, a další. Proč jsou tam strany? Co to znamená? A tam přesně to, jak to tam říká Zdeněk, já, 424, rozumíš mi, jo, a třeba 327, jo. Plně s tím souhlasím a volby ne, jo, ty tady nejsou a my je furt uznáváme. Jo, zdravím Zdeňka, posluchače, všechny, aby zase nerušil. A proč tady je ta věc, proč jsem vždycky naposled? Já už tam normálně, když ti pošlu výpis normálně těch hovorů, rozumíš mi, tak furt jste obsazený, rozumíš mi, od té doby, co skončil Černobuřský. A vykecáváte tam, kde kdo bydlí a jak to je, já taky, jo, a tak dále.
Ale já tě tady vidím, Vesmíre, já tě tady ale vidím, že tady to tvý číslo tady bylo jenom teď, se ukazovalo jenom teď. No dobře, nevadí. Ono se udělalo teď, ale já předtím, když někdo hovoří, tak tam nechci volat. Jo, dobře. A říkám, ale už to přestalo, hotovo. To se stalo, už jsem volal. Ale já si udělám přesně to, co umí jako Zdeněk. Já si tady udělám ten Skype, rozumíš, když má nad tím normálně, jo, jako patronát normálně Izrael, jo, Mossad, no a budu se připojovat ke Skypeu a ty tam uděláš větší rekord, jo? Hele, ahoj. Ale ahoj, já radši končím, protože zase to proč je poslední. Tak, jasný, a zdravím Zdeňka taky, jo, a neříkej mu, že nezačíná, jo, aby nezačínal. On tě slyší, A já vím, má další pořad taky, neboj se. Dobrý, Zdeňku, čau, a vy všichni taky, vyzvrte se za vstupku. Dobrý, ahoj zatím, čau. Ahoj. Jsi tady v Cizinku vůbec, ani nevím, měl jsi. Taky přeju všem krásný večer a děkuju za to, že jsem tady mohl promluvit. Díky a přeju krásný večer všem. Díky. Dobrý, paráda. Děkuju taky moc. Takže dnešní interakce proběhla, jak proběhla. To je vždycky taková ruská ruleta, nikdy nevíme, jak proběhne, protože na to se ani nenechá připravit nic, ale myslím si, že nakonec to bylo velmi dobrý. Takže vážení, já se s vámi také loučím. Nenechte si určitě ujít zítřejší pořad s panem VK, protože, jak jistě víte, většina z vás, tak v pondělí reportéři ČT, veliká reklama na to byla, jak konečně odhalili toho šíleného dezinformátora pana VK. Odhalili prdlajs, zase, jako vždycky pan Kundra, zase tam celý horlivej, kdo je to, no prostě smích, no já jsem se smál jako blázen, co to je za hlupáky. Nic, uvidíte sami, zítra se o tom bude hovořit určitě trochu víc a počkejte si na to. Mějte se hezky, dobrou noc nebo hezký večer, ale poslouchejte dál Svobodný vysílač. Začíná studio Klatovy, myslím, že se tady hlásí Jirka. On už tady vysílá tak říce, že ani nevím, jestli tady dneska bude, ale asi jo. Na 19 hodin jsem připraven, jinak prý máme připravený stejný téma na pořad. No tak vydat, takže se asi něco zopakne. Takže 19 hodin, mějte se hezky, nashledanou a se mnou asi až teda zase v pondělí s Jardou Chvátelem. Mějte se krásně.